Jaký máme čas? Čas kudilů! Radši ne. Já vás vítám u nových 20 faktů a dneska se po dlouhý době opět podíváme na takovej retro seriál, a to jeden z mých nejoblíbenějších sitcomů z 90. let. Ano, jedná se o, dá se říct, takovýho nešiku Kutila Tima, v angličtině Home Improvement. No, takže se jdeme podívat na Kutila Tima. Hlavní představitel Kutila Tima, Tim Allen, byl za tenhle ten pořad pětkrát nominovaný na Zlatý Globus, což je taková seriálová obdoba Oscarů, dokonce ho jednou vyhrál. Celý tenhle ten seriál je založený na stand-upech Tima Allena z 80. a 90. let. Jeho stand-upy se hlavně zaměřovaly na takovýto chlapácký a chlapský projevy, a to hlavně z pohledu toho, jak to vidějí něžní ženský. V seriálu se všechny tyhle ty témata objevujou, ale v takový něžnější podobě. Tim Allen natáčel 8 sérií tohohle z toho pořadu a právě po konečné 8. sérii s tím chtěl skončit, protože už ho tahle ta role nenaplňovala. Jenže jelikož seriál Kutil Tim byl zlatý důl, tak se filmařům samozřejmě nechtělo, a tak Timovi Allenovi nabídli 1 miliardu korun za to, jestli by se nezahral i v 9. sérii, což bylo v 90. letech úplně šílený číslo. Tim Allen i přesto nesouhlasil. Kutil Tim je poslední americký sitcom, který vycházel na videokazetách. Dokonce vznikla hra Kutil Tim na Super Nintendo. Tam Kutil Tim bojoval s různýma filmovými postavama, nebo třeba i s kulisama. A nejlepší na tuhle tu hru byl její návod. Ten návod se nedal číst, protože tam přesto byl velký nápis Skuteční chlapi nečtou návody. Značka nářadí Binford, která se v seriálu hodně objevuje, je samozřejmě vymyšlená. Nese název po kamarádovi jednoho produkčního. Ale zajímavý je, že nářadí Binford se objevuje i v jiných filmech. Například v Příběhu hraček nebo 60 sekund. V Příběhu hraček se objevuje i proto, protože Tim Allen, představitel Kutila Tima, dabuje Baze Raketáka. Kutil Tim během seriálu několikrát vyzve zvukaře Klause, aby v jeho pořadu pustil hudbu. Klaus je reálná postava, tenhle ten člověk se jmenuje Klaus Landsberg a opravdu dělal zvukaře celému seriálu. Jak už jsem zmiňoval, tak pořad v seriálu Kutil Tim se jmenuje Tool Time. A to publikum, který v tom pořadu je opravdový. Nejsou to komparzisti, ale jsou to skuteční fanoušci seriálu Kutil Tim. Postava souseda Wilsona, který mu nikdy není vidět celý obličej, je založený na dětský vzpomínce Tima Allena, který není moc vysoký, a když byl dítě, tak byl tak malý, že nikdy neviděl do obličeje svýmu sousedovi přes plot. Soused Wilson se celým jménem jmenuje Wilson, dvojitý V, Wilson mladší. To dvojitý V značí zase jméno Wilson. Celý obličej souseda Wilsona je vidět až v úplně posledním díle poslední série, kde všichni hlavní představitelé jdou poděkovat svýmu publiku. Původně se seriál neměl jmenovat Kutil Tim nebo v originále Home Improvement, ale Hammer Time. Jenže zrovna v té době, kdy to chtěli pojmenovat Hammer Time, tady byl MC Hammer, který tak pojmenoval svoji písničku, která se stala obrovským hitem. Takže filmaři museli celou show předělat. Kutil Tim nosí v seriálu hodně obličej, mikin a triček s názvem Univerzit z Michiganu. Je to z toho důvodu, že přímo studenti vysokých škol v tomhle tom státě mu posílali trička a mikiny, aby to právě mohl nosit v seriálu. A on to nosil. Postava Kutila Tima byla zvolená jako 20. nejlepší táta televizní historie. Sám herec Tim Allen ale takovej svatoušek není, protože už byl několikrát ve vězení za to, že prodával kokain. Například v roce 1980 si odseděl 2 roky za to, že propašoval 700 gramů kokainu. A když se natáčel film, který ho proslavil, Santa Claus, tak to natáčení muselo být posunuto, protože zrovna 2 roky seděl taky za pašování kokainu. Každopádně doufám, že i tak se vám 20 faktů líbilo. Pokud jo, budu moc rád, když hodíte like. Do komentářů mi určitě napište, na co byste chtěli 20 faktů příště. A pokud byste mě chtěli podpořit a získat určitý výhody, například se stát členem naší takové společné komunity na YouTube, nebo abyste mohli videa vidět den předem, nebo mít k dispozici například i tajný videa speciálně pro členy, jako například behind the scenes a nepovedený záběry z posledního vyše, tak buď to hnedka nahoře v popisku je odkaz, nebo na mý kartě YouTube kanál je kolonka Připojit se a můžete se přidat do naší bandy. Potom v kartě Komunita uvidíte všechny tajný videa. Tady se podívejte každopádně na další videjka, tričko i čepici mám ze serveru Meatfly, odkaz je taky v popisku videa, a mějte se hezky. Ahoj.